Tak vítejte u dalšího videa k numerické matematice číslo 2. Je to číslo přednášky z numerické matematiky, číslo videa. A dnes se budeme zabývat takzvanými rungovými kutovými metodami. Přesně česky řečeno, zkráceně asi budu říkat runge kutovy, ale správně by se mělo říkat rungovy kutovy metody. Tak zase tady najdete odkaz na video a budeme si povídat o řešení Cauchyho úlohy, což je úloha tohoto tvaru. Takže máme funkci x, kterou máme definovanou na nějakým intervalu 0 t. Takže x bude zobrazení z r do r a bude záviset na proměnný t. Takže si můžeme představit, že to t je časová proměna a třeba sledujeme časový vývoj nějaký veličiny. No a tu funkci x máme danou tak, že známe její derivaci v čase t a ta derivace je daná nějakým funkčním předpisem, který závisí jak na čase t, tak i na funkční hodnotě toho x v čase t. Tak. Představme si, že by jsme měli trošku jednodušší úlohu, to sice takovouhle, tak potom bychom mohli snadno zkonstruovat to řešení tak, jakože to je integrál od nuly do t ft dt. A vlastně tím chci ukázat, že v tomhle jednodušším případě by to bylo prostě nalezení primitivní funkce neboli integrace funkce f. A tudíž ty metody, které si odvodíme, ty numerické metody, které si odvodíme, tak se často používají i na integraci. Ta Cauchyho úloha je trošku obecnější. Tak, takže na to nezapomenout a v některých případech, protože my si ukážeme i některé adaptivní metody, které se umějí přizpůsobovat té funkci f a dát nám tak přesnější řešení, tak to může být výhoda oproti klasickým integračním metodám, kterým jsme se učili v té první přednášce ve druhém ročníku. Tak, jaký bude postup při numerickém řešení tady té úlohy? Ono je to velice podobné, když by to bylo vektorově, když by to x byl nějaký vektor, f teda taky, tak by to mohl být nějaký třeba pohyb volného, pohyb nějakého bodu, nějakého tělesa. Takže to může být nějaká úloha, která se řešila v astronomii dávno. A my teda můžeme dělat to, že si představíme, že, já to ukážu nejdřív na tomhle obrázku, že máme nějaký ten bod tady, dejme tomu nějaký to těleso, a my jsme schopni spočítat derivaci toho x, což by byla rychlost pohybu, tak my si řekneme, že chvilku s tím bodem budeme pohybovat lineárně. Takže ve směru dané rychlosti ho posuneme o takovýhle kousek. Velikost toho kousku si označíme jako tau. No a dojdeme do nějakého bodu, a tam zase přepočítáme rychlost toho bodu podle toho předpisu f a zase se s ním posuneme o nějaký kousek tau. A tak dále. Nebo tak spíš bych to tau měl vynášet semhle, protože to odpovídá tomu časovému kroku. Takže vždycky tady ta vzdálenost bude tau a tady to nám říká, kam se za tu dobu posuneme s tím objektem. A tak dále. No a já si zřejmě, že když budeme to tau zmenšovat a tu rychlost budeme přepočítávat pravidelně,
tak se dostaneme blíže k tomu přesnému řešení. To přesné řešení nám tady ukazuje ta modrá křivka. No a já to možná ukážu naopak, když bych si to tau zvolil větší, tak v prvním kroku udělám třeba takovejhle krok, takovejhle skok, pak přepočítám tu rychlost a pak udělám takovejhle skok. Takže vidíte, že ta chyba se mi zvětšuje. Naopak, když bych teda to tau zmenšil, tak bych se v prvním kroku pohnul někam semhle, přepočítal bych rychlost, pohnul bych se sem, zase přepočítal a tak dále. Takže vlastně konstruujeme takovou posloupnost funkčních hodnot x1, x2 až xn, který nám aproximujou tu funkci x na intervalu 0t. No, aby jsme z posloupnosti nějakých funkčních hodnot získali přibližné řešení, tak můžeme použít třeba lineární interpolaci, tak jak jsme si ji učili pomocí Lagrangeova interpolačního polynomu, a zkonstruovat takovouhle funkci, která je pak opravdu definovaná na celém tom intervalu 0t a není to jenom posloupnost funkčních hodnot. Takže to jsou přesně pak ty křivky, které jsme si tady kreslili po částech lineární. Takže jde o to, že ještě jednou připomenu, my na začátku známe x0, to známe z té počáteční podmínky, a chceme nějak odvodit delta x, což znamená ten krok, o který se budeme posouvat. Já to tady přemažu, jenom aby jsme si to líp uvědomili. Takže já se chci pohnout v tom čase o tau a zajímá mě, jak moc se zvětší ta funkční hodnota. Takže mě zajímá tady to delta x. Takže to delta x je tohle z toho. No, takže musíme najít způsob, jak spočítat tady to delta x, což nám řekne funkční hodnotu v bodě tau, bude to hodnota x1, a já ji pak využiju, abych se zase pomocí nějakého delta x dostal do bodu 2 tau a tam odhadnul funkční hodnotu x2 a tak dále, až se za pomoci funkční hodnoty xn-1 v bodě n-1 krát tau dostanu do toho xn, což bude funkční hodnota v bodě velký T. Takže jde o to, jak napočítávat právě tady ty přírůstky v těch jednotlivých bodech. Tak a na to si můžeme, tak ten přírůstek, když bychom ho chtěli odvodit přesně, tak je to funkční hodnota v bodě T plus tau minus ta funkční hodnota v bodě T. No a na to já si můžu snadno pomoct Taylora, že? Protože víme, že teda x v bodě T plus tau je x v bodě T plus tau krát derivace x v bodě T a tak dále. No, tak sem ještě napíšu ten druhý člen, plus tau na druhou lomeno dvěma krát druhá derivace x v bodě T a tak dále. A když si teda odečtu to xt, tak dostávám, že pro ten rozdíl mám vlastně přesné vyjádření pomocí Taylorova polynomu. Záleží už jenom na tom, jak dalece si toho Taylora rozvenu. Co může být trošku nešikovný, je, že se nám tady v tom Taylorovi vyskytují derivace xu, což my neznáme, ale můžeme využít předpis té úlohy a ten nám vlastně říká, co je to derivace xu. Derivace xu je f-ko. Takže já za derivaci x můžu dosadit tu funkční hodnotu f.
A teď, co se stane, když budu potřebovat druhou derivaci x, tak to znamená, že já potřebuju ten funkční předpis f zderivovat podle tčka, udělat totální derivaci podle t. No tak to je parciální derivace f podle t, podle té první proměnné, plus parciální derivace f podle x, ale pak musím ještě zderivovat tu závislost x na t, takže tady budu mít ještě derivaci x. A za tu derivaci x si zase můžu dosadit to f-ko. Takže ve výsledku jsem schopný to převést na takovýhle tvar, kde mám jenom různý derivace toho funkčního předpisu f a ty funkce f samotný. A tohle bych mohl opakovat libovolně krát dlouho, takže jsem schopný opravdu napočítávat vyšší derivace x. Když bych počítal třetí derivaci, tak si vezmu to, co mi tady vyšlo pro tu druhou, no a budu to zase derivovat. A prostě mi budou naskakovat vyšší derivace f podle t, tady by se mi objevila třeba druhá derivace f podle t, tady by se mi objevila derivace podle x a derivace podle t. A až bych teda zase derivoval podle toho x, tak by mi tady odsaď vypadla zase derivace x. Tady mi vyšlo nějaký xt a já bych za to dosadil to ft xt. Takže pokaždé, když by mi vypadla nějaká derivace x, tak za to rovnou dosadím f a můžu derivovat dál. Takže tohle je teoretický možnost, jak vyjádřit to delta x, jak vyjádřit delta x s libovolnou přesností. Ta hlavní nevýhoda je v tom, ale že k vyjádření toho delta x potřebujeme znát všemožné parciální derivace toho předpisu f. Takže to je ta hlavní nevýhoda. Další nevýhoda je, že bych takhle mohl dostávat relativně, nebo mohly by to být těma derivacema, by mohly vznikat složitý vzorce, složitý předpisy. A pak by to mohlo být náročný na výpočet, na CPU čas. No a údajně praxe ukazuje, já jsem to neskoušel, jenom jsem se to dočet v různých knížkách o numerice, že ta výsledná metoda je i poměrně numericky nestabilní. Řekl bych ale, že tohle může být jako zásadní důvod a hlavně i ten druhý důvod, to, že my bychom museli pro každý f napočítávat ty parciální derivace, to by bylo velice pracný a nepohodlný. Ta vyšší výpočetní složitost, to už s tím bychom se asi nějak jako dokázali žít. Takže důvodem, proč se nepoužívá takhle přímo Taylorův předpis, no, toto jsou důvody, proč se nepoužívá přímo Taylorův předpis a používají se místo toho Runge-Kutovy metody. Tak, u těch Runge-Kutových metod předpis pro to delta x hledáme v takovémhle tvaru. Takže máme tady koeficienty p1, p2 až pn a násobíme je pomocnými funkcemi k1, k2 až kn. Takže pomocí těch koeficientů a pomocných funkcí k1 až kn nakombinujeme to delta x. A ty pomocní funkce k1, k2 až kn jsou definované takovýmhle způsobem. Takže je to vždycky tau násobek té funkce f a k tomu prvnímu argumentu obecně přičítáme nějaký alfa i krát tau s výjimkou toho prvního k1, kde to alfa 1 by bylo nulový. A k tomu druhému argumentu, k tomu x ve funkci f, tak přičítáme takovýhle kombinace koeficientů beta a těch doposud napočítaných pomocných funkcí k1 až kn-1, nebo podle toho, jaký káčko počítáme. Takže je to takovýhle
trošku na první pohled komplikovaný předpis. A co my chceme, co my budeme potřebovat, tak, nebo to ještě, já to tady zobrazím, co neznáme, neznáme tyhle ty koeficienty, ty péčka, neznáme ty alfy a neznáme ty bety. Takže ty musíme nějak odvodit a šikovně nastavit, aby jsme získali dobrý předpis pro to delta x. Takže tyhle ty koeficienty musíme nějak hodně zvolit a vlastně ty koeficienty nám určujou tu danou Runge-Kutovu metodu. Jakým způsobem budeme hledat? No, my se budeme snažit je najít takovým způsobem, aby když si ten přírůstek delta x napočítaný tou Runge-Kutovou metodou porovnáme s přírůstkem, který bychom získali z toho skutečného Taylorova rozvoje, což je tohle, tak aby nám to sedělo co nejlíp, aby to srovnání, aby vlastně ten přírůstek tím Runge-Kutovým předpisem aproximoval ten skutečný přírůstek do co nejvyššího, nejvyššího řádu přesnosti. Tak, aby jsme tohle mohli udělat, tak si teda zavedeme pomocnou funkci phi n, která bude záviset na tau, na tom kroku. A ta funkce phi nám vyjadřuje právě teda rozdíl toho přesného přírůstku od toho, co nám dá ta příslušná Runge-Kutova metoda. A my budeme chtít, aby když tau jde k nule, tak to phi n konvergovalo k nule s co nejvyšší, s nejvyšším řádem, co nejrychleji. Tak, takže teď si zase představme, že ten přesný přírůstek si vyjádříme pomocí Taylorova rozvoje. A zase si za ty derivace x dosadíme ty předpočítané fk. A uvidíme, to uvidíme později, že ty Runge-Kutovy vzorce jsou zvolený tak, že my pak budeme moct hezky porovnávat to, co nám vychází v tom Taylorovi, s tím, co vychází z toho Runge-Kutova předpisu. To uvidíme později. My se budeme snažit ten Runge-Kutův předpis, to delta x, nastavit tak, aby co nejvyšší derivace phi n v bodě 0 byla nulová. Takže snažíme se vynulovat co nejvyšší derivaci toho phi n v bodě 0. Protože potom připomeneme, když bude platit tohle, tak to phi n bude řádu o tau na s tau, takže bude konvergovat k nule s řádem s. Ne, pro káčko tady má být. Takže čím více derivací toho phi v bodě 0 vynulujeme, tím rychleji to bude konvergovat k nule. Protože připomínám, to už jsme měli taky v přednášce ve druháku, máme funkce f a g, jejíž první k derivací se v bodě t rovná, pak když budu sledovat, jak se chová rozdíl toho f a g v okolí t, tak když si napíšu Taylorův rozvoj f a Taylorův rozvoj g a vím, že těch prvních k derivací se rovná, tak z toho rozdílu mi vyjde, že ten rozdíl f minus g se rovná tau na k plus první. Takže potom ten rozdíl je řádu tau na k plus první. Tak, tím pádem, když se prvních k derivací rovná, takže vlastně tady to bude řádu tau na k plus první. Tak.
Takže to bylo připomenutí. Tak, potom tedy bude platit, že ten rozdíl, když se nám podaří vynulovat co nejvíc derivací toho phi, tak bude platit, že ten rozdíl xt, x bodě t plus tau minus x bodě t se bude rovnat delta xt plus nějaká chyba, která bude řádu, a tady by mělo být na k plus první. Teda tau na k plus první, když vynulujeme prvních k derivací. Tak. A následně lze ukázat, to nebudem dokazovat, že pokud jsem schopný aproximovat ty přírůstky delta x s přesností řádu k, tak potom celá ta funkce na celém intervalu, na celém tom intervalu 0t, takže tady to je funkční norma, která se vztahuje k celému intervalu 0t, tak v této normě je ta konvergence s řádem o jedna nižším. Takže to celkové řešení je potom aproximované s přesností řádu k minus 1 na intervalu 0t. Ale protože my jsme při vynulování prvních k derivací té funkce phi aproximujeme s řádem k plus 1, tak celkově pak dostaneme aproximaci řádu tau na k tau. Takže já to ještě jednou připomenu. Tak, takže pokud bude prvních k derivací nulových toho té funkce phi n, tak phi n v okolí nuly bude řádu tau na k plus první. A potom aproximace toho delta xt bude taky řádu tau na k plus první. A když budeme potom sledovat aproximaci té funkce x na celém intervalu 0t, tak se mi tam jeden ten řád ztratí a celková aproximace bude taky řádu k. Tak a máme tady první příklad, kdy si odvodíme Eulerovu metodu. Takže teď budeme mít n rovno 1 a ukážeme, že řešením je... Tak potom, když n rovná se 1, tak vrátíme se k těm Rogge-Kotovým metodám. Takže to máme tady. Tak když n bude rovno 1, tak ten předpis delta xt hledáme pouze v tomhle tvaru a budeme používat pouze tohle z k1. Takže jediné, co musíme zjistit, je to p1. A my si teda teď ukážeme, že tam je vlastně asi jediná možnost, že p1 rovná se 1. Tak tohle si odvodíme nebo propočítáme, abyste vlastně viděli, jak ty Runge-Kutovy metody fungují. Tady na tom jednoduchém příkladu to ještě není tak moc dobře vidět, ale až si ukážeme Runge-Kutovu metodu druhého řádu, tak tam to uvidíme líp. Tak, nicméně, teda máme n rovná se 1, takže potom to delta x delta x volíme jako p1 krát k1
A tady u toho K1 píšeme závislost pouze na tom tau. Já se ještě jednou připomeneme si, jak to zapisujeme. Ne, K1 závisí na, budeme psát i závislost na tom téčku, asi nemusíme psát. Tak. A potom víme, že K1 tau se rovná tau krát F v bodě T XT. Takže funkce phi 1 tau se rovná delta x, teda v závislosti na tau, minus P1 K1 tau. To delta x se rovná x v bodě t plus tau minus x v bodě t. A pak je tady minus P1. A to K1 se rovná tau krát F Tx. Tak, tady nebudu už explicitně opakovat tu závislost x na t. A teď budeme derivovat phi 1 podle toho tau. Tak, dostáváme, že to je derivace x v bodě t plus tau. Takže to je tenhle výraz. Tenhle na tau nezávisí. A tady z toho dostaneme minus P1 krát F bodě Tx. No, nebo jsem to Tčko napíšu. No a tady zase víme, že derivace x v bodě T plus tau se rovná funkci F v bodě, teda T plus tau, XT plus tau. Co tady má být tau? Tak. No a teďkon, když za tau dosadíme nulu, tak první derivace funkce phi 1 v bodě 0 bude. A tady nemá být derivace. Takhle. Tak to bude f v bodě txt minus p1 krát f v bodě txt. Takže to je 1 minus p1 krát f x krát f tx. No a to chceme, aby bylo rovný nule, nezávisle na fku. My to chceme odvozovat pro libovolný funkce f. Takže tady to má být rovno nule pro všechny f. Jediný způsob, jak toho dosáhnout, je, že nastavíme koeficient p1 rovnej jedničce. Tak, takže to je odvození té Eulerovy metody. A protože jsme teda tady vynulovali první derivaci, tak dostáváme, že to delta x tau je aproximace řádu tau na druhou. Ale aproximace toho přibližného řešení minus přesného na intervalu 0t je řádu prvního.
Takže Eulerova metoda je aproximuje řešení Cauchyho úlohy s přesností prvního řádu. Tak, takže to byla Eulerova metoda. A teď půjdeme na metodu, už tohle to se někdy označí jako Eulerova metoda a vlastně ono ta dělá přesně to, co jsme si říkali. Takže když se pak podíváte, tak co z toho vidíme, že to delta x se rovná delta x se rovná 1 krát k1, takže to je k1 je tau krát ft xt. No, takže ten přírůstek dělám tak, že si vezmu funkční hodnotu v tom bodě f a vynásobím ji tím časovým krokem tau. Takže to je ta úplně nejjednodušší věc, vlastně, která dělá přesně to, co jsme si ukazovali na tom původním obrázku. Ale my se teď ukážeme, jak vlastně pomocí těch Hongekotových metod odvodit metody vyšších řádů přesnosti. Takže ukážeme si to pro n rovno 2. Ono uvidíme, že s rostoucím n množství výpočtů, který musíme udělat, roste exponenciálně. Takže už pro tu dvojku toho počítání bude výrazně víc. A tady už se ukáže, že vlastně získáme menší počet rovnic pro ty koeficienty, než kolik je koeficientů, a my si je pak můžeme volit různým způsobem. Takže ty metody nejsou dané jednoznačně. No, tak pojďme si to spočítat, ať vidíme, jak to funguje. Tak, takže budeme teďkon delta x budeme volit jako P1 krát K1 tau. No, ještě takhle napíšeme si sem závislost na tau. Takže to bude P1 krát K1 tau plus P2 krát K2 tau. Kde to K1 tau rovná se tau krát F v bodě T xt a K2 tau se rovná tau krát f v bodě t plus alfa 2 tau a x, nebudu tady explicitně psát tu závislost na t, plus beta 2 1 krát k 1. Tak. Tak, takže to je vše, co potřebujeme. A teď si zkonstruujeme funkci phi 2 v závislosti na tau. To bude rozdíl toho přesného přírůstku. Takže x v bodě t plus tau minus x v bodě t a minus ten přírůstek z Runge-Kutty. Takže to bude P1 a dosadíme si za K1 tau krát F Tx. Já tady zase nebudu explicitně psát tu závislost na T, potřebujeme trošičku zjednodušit ten zápis. A pak tam bude plus P2 krát tau. Já mám pocit, že se mi to sem už nevejde.
to napíšu sem, plus P2 tau krát F v bodě T plus alfa 2 tau a X plus beta 2 1 K1 tau. Tady tu závislost nechceme zapomenout. A my si za to K1 rovnou dosadíme. Takže za K1 si rovnou dosadíme tau krát F. Takže to bude tau krát Fxt. Tak, takže máme předpis pro Fi2 a teďkon spočítáme derivaci. Takže první derivace Fi2 bude. Takže derivuju tohle. Tak to bude derivace x v bodě t plus tau. Tohle na tau nezávisí, takže derivováním to vypadne. Teď budeme derivovat tohle, takže z toho dostaneme minus p1 krát f tx. A teď jdeme derivovat tohle, takže nejdřív zderivuju tohle tau. Jo, takže tady závisí na tau. To tau a to fko. Takže to budu derivovat jako součin, derivaci součinu. Takže tady dostanu, že to je minus P2. Tau vypadne a bude tady fko. Tak já to teda opíšu. Ještě ty argumenty, když možná by to bylo... Možná je to trochu zbytečný. Tak a teď budu derivovat to fko. Takže tady dám minus p dvakrát tau. A teďkon budu derivovat f podle první proměnný, takže to bude derivace f podle t. Tak, teď jsem asi vybrala tužka. Tak ji rychle nabijem. Takže tady bude t plus alfa 2 tau x plus beta 2 1 tau fxt krát derivace, takže derivuju fko podle prvního argumentu a teď musím udělat derivaci vnitřní funkce, takže tady vypadne ještě alfa 2. A to samý udělám s tím druhým argumentem, takže budu derivovat podle xu. To fko. Ty argumenty by zůstaly stejný, tak já je opisovat nebudu. A teďkon budu derivovat vnitřní funkci podle tau, takže mi tady vypadne beta 2 1 beta 2 1 krát fxt. Tak, takže to je první derivace. No, budeme potřebovat ještě druhou derivaci, tak si ji rovnou spočítáme. Takže druhá derivace Fi2, tak tam dostaneme druhou derivaci Xu. Takže jsem derivoval tohle. Teď budu derivovat tohle, to na tau nezávisí, tak to vypadne. A teď budu derivovat tohle. Ale to už mám vlastně zderivovaný tady v té závorce.
A pak budu derivovat tu závorku podle tau. Takže zase jenom vypadne to tau a zběrne mi tam ta závorka. Takže já můžu teď napsat, že tady bude minus 2x P2 a tady ta závorka. Takže derivace podle T funkce F, argumenty teď nebudu opisovat, krát alfa 2 plus derivace F podle X, argumenty zase nebudu opisovat a tady bude beta 2 1 FXT. No a potom musím zderivovat tu závorku podle tau. Takže tam dostanu minus P2 tau. No a já teda už si rovnou všimnu, že tady máme tau, který pak budeme dávat rovný nule, takže ta závorka celá vymizí. No, ale takže ji nemusíme ji počítat. Ale tak jenom pro ukázku si ukážem, co by tam vyšlo. Takže byla by tam druhá derivace F podle T. Nebudu psát ty argumenty, ale tady by vypadlo alfa 2 na druhou, tím, že bych derivoval znovu podle toho Tčka. Pak bych derivoval tu derivaci podle T podle X a derivaci podle X bych derivoval podle T, takže by mi vypadly dvě derivace podle X a podle T. A tady by byly ta funkce F a byla by násobená alfa 2 beta 2 1 FXT. A pak bych udělal druhou derivaci x zase podle x a tam by mi vypadlo, to napíšu semhle, druhá derivace podle x tý funkce f a tady by bylo beta 2 1 na druhou krát f na druhou. Tak, tohle dám jen tak pro ukázku, kdybychom chtěli počítat metodu třetího řádu, tak bychom měli trošku jiný fi, ale museli bychom spočítat i třetí derivaci. Takže v té by nám pak tohle tak vypadlo a všechno, co je v té závorce, tak by se tam projevilo. Já jenom tím chci ukazovat, že tím chci ukázat, že ta složitost odvozování těch Runge-Kittových metod roste jakoby výrazně. Tak. Takže ještě než si dosadíme za tau rovno nule, tak si zpracujeme ty derivace x, takže už víme, že derivace x v bodě t plus tau si můžeme vyjádřit jako f v bodě t plus tau x bude t plus tau. No a teďkon druhá derivace bude derivace to f podle tau. Takže to bude totální derivace, takže zase nejdřív budeme derivovat podle tčka. A derivace té vnitřní je 1, takže tam nemusíme dělat nic. A pak to budu derivovat podle x. Takže zase ty argumenty neopisuju, ale musím potom províst derivaci té vnitřní funkce, což mi tam dá x s čárkou. Bude t plus tau. No a to my nahradíme tím f v bodě t plus tau, x v bodě t plus tau. Takže dostáváme, že
Tak, derivace x v bodě t, když za t dosadíme 0, tak je f t x t. A druhá derivace x v bodě t je derivace f podle t v bodě t x t plus derivace f podle x v bodě t x t krát f v bodě t x t. Tak. No a teď se podíváme, co nám teda, jak nám vyjdou ty derivace, když dosadíme za t nulu. Tak to by se mi sem ještě mohlo vejít. Takže ta první derivace v bodě 0 vyjde, takže tam bude ft xt takže tam bude ft x Tak, to jsem, tak, že jsme tady, máme tady derivaci x a my za ní dosazujeme to f. Potom je tady p1, bude f, p1 krát ft x, a pak je tady p2, a když ta bude rovno 0, tak zase tady dostanu ft x. A tady to už vymizí. Takže tam napíšu... minus P1 minus P1 F TX minus P2 F TX. Takže to se rovná 1 minus P1 minus P2 krát F TX. A teď si podíváme, jak dopadne druhá derivace. Takže místo tady té druhé derivace x tady napíšeme. To já napíšu už asi na druhou, na novou stránku, to by se mi sem nevešlo. Takže tady to jenom uzavřeme tím, že tohle to musí být rovný nule. Zase pro všechny fk, takže dostáváme první rovnici, že 1 minus p1 minus p2 má být rovný 0. Tak a teďkon, takže druhá derivace fi2 v bodě 0. Takže máme tady tu druhou derivaci, máme tady tu druhou derivaci x a my jsme si ukázali, že ta se rovná tomuhle. Takže tady dostaneme derivaci f podle t plus derivaci f podle x a krát tady ještě to f samotný. Takže to jsme vyřídili tohle a tu druhou derivaci x. No a pak tady vidíme, že tady máme dvakrát p2 krát tady tu závorku, kde je teda derivace podle t krát alfa 2 a derivace podle x krát fx krát beta 2, 1. Takže minus, tady bude minus P2 krát závorka a tam máme derivaci F, to dělám takhle, P2 krát závorka a tady máme derivaci podle T toho fk
a násobený alfa 2 plus derivaci podle x ftx krát ftx krát beta 2,1. Takže tohle to nám vyšlo v té druhé derivaci. Jo, ještě jednou si to překontrolujeme. Takže je to tady 2x P2, derivace F podle T. Zase, když se podíváme, ty argumenty jsou takovýhle. Když tam za tau dosadím nulu, tak z toho dostanu, tak ty argumenty budou jenom T a FXT. Nebo TAX, pardon, TAX, no, TAXT. No, takže je tam derivace F podle T násobená alfa 2 a pak je tam derivace F podle X krát FXT násobený beta 2,1. No, a když se podíváme, tak ono nám to tady krásně lícuje, že tady máme derivace F podle T, a tady máme derivace f podle x násobený fkem, tady taky. Takže to je ten Fiegler-Runge-Kutových metod, že jsou navržený tak, že když si odvodíme ty Taylorovy rozvoje, tak ono to spolu sedí. A já to teď můžu porovnat, takže tady to můžu přepsat, takhle. Takže tady dostávám 1 minus p2 krát derivaci f podle t. A ještě tady je alfa 2. Takže tady bude 1 minus alfa 2 p2. A potom tady dostanu 1 minus beta 2,1 p2 krát derivace podle x ftx krát ftx. No a to má být, to se má rovnat nule zase pro všechny fka libovolný. Takže z toho dostáváme, že má platit. Že 1 minus alfa 2 p2 rovná se 0 a 1 minus beta 2,1 p2 se má rovnat 0. A připomeneme si, že z té první derivace jsme dostali, máme to tady někde, tady, to máme tady, že 1 minus p1 minus p2 se má rovnat 0. Takže 1 minus P1 minus P2 se má rovnat 0. Takže můžeme si zvolit různý řešení a ty řešení, které teda máme v té prezentaci, tak jsou buď takový, že volím P1 a P2 rovno jedné polovině, takže se mi tohle vynuluje a potom můžu volit, jo, já jsem zapomněl na tady tu dvojku. Tady na tu dvojku jsem zapomněl. Takže tady má být ještě dvojka. Takže tady bude dvojka a tady bude dvojka, takže tady bude taky dvojky. Tak potom a potom budu volit alfa 2 rovná se beta 2,1 rovná se 1. A nebo za B si můžu zvolit P1 rovno 0, P2 rovno 1 a
potom budu volit alfa 2 rovná se beta 2 1 rovná se jední polovině. Pokud jsem si zvolil P1 rovno 0, tak se mi trošku zjednoduší předpis pro to delta x. Vlastně tady to vypadne, tak to může být výhodný. Co jde, tak se snažíme vynulovat, aby se ty předpisy trošku zjednodušily. Tak, takže to je odvození těch Runge-Kuttových metod. A teda ještě jednou připomenu, ten podstatný okamžik je tady. To zase vybilo. Takže tady na těch prvních dvou řádcích vidíme, že opravdu ty Runge-Kuttové metody jsou navrženy tak, že oni, když je proderivujeme, tak souhlasí s tím Taylorovým rozvojem pro přírůstek delta x. Takže pak je můžeme hezky porovnávat a získávat z toho příslušný koeficienty pro ty Runge-Kuttové metody. Takže tyhle z ty první dva řádky nám, já to myslím, hezky ukazujou. Tak, kdybyste chtěli, tak si můžete zkusit odvodit metodu třetího řádu. Kdysi to byl úkol na ty cvičení, je to pracnější už trochu. A můžete si to zkusit, když budete chtít. Tak. Takže to je asi všechno k tomu odvozování. A půjdeme dál. Můžeme se pokoušet řešit rovnici nebo úlohu vyššího řádu, a to takovou, že budeme mít předepsanou n-tou derivaci té funkce x a ona bude záviset, předpis pro tu n-tou derivaci může záviset na všech derivacích předchozích. Nemusí, ale může. Takže dostáváme Cauchyho úlohu nebo nějakou obyčejnou diferenciální rovnici n-týho řádu. A jak to teď řešit? Jednoduše tak, že si zavedeme takovouhle substituci. Zavedu si pomocnou proměnou ui, která bude reprezentovat, nebo pomocnou funkci ui, která bude reprezentovat i tou derivaci té funkce x. No a potom platí, že derivace ui se rovná ui plus 1. A já můžu celou tu soustavu přepsat, celou tu rovnici přepsat do takovýhle soustavy obyčejných diferenciálních rovnic prvního řádu. Takže bude platit, že derivace u 0 rovná se u 1. Pak bych měl, že derivace u 1 rovná se u 2. Až dojdu k tomu, že derivace u n minus 1 se rovná tomu funkčnímu předpisu, kam dosazuju i ty účka místo těch derivací x. No a vlastně to přechází na, jak jsem říkal, obyčejný systém diferenciálních rovnic prvního řádu. A pochopitelně, ale aby jsme to mohli řešit, tak musíme zadat počáteční podmínky. To znamená, že musíme znát u0 až un-1, abych to mohl dosadit semhle. Abych to mohl dosadit do té funkce f, když jsem v bodě 0, tak to musíme znát, abych měl z čeho začít. Takže to musí být zadaný a vlastně to odpovídá tomu, že v té původní úloze já musím znát funkční hodnotu v bodě x0 a všechny derivace až do toho n-1, až do té n-1. Závisí to teda hlavně na tom, no, nezávisí to jenom na tom funkčním předpisu, ale musím znát nějaký počáteční nastavení všech těch derivací. Takže bez toho bych to nebyl schopný řešit. Takže to nám ukazuje, že pokud řešíme diferenciální rovnice vyšších řádů, tak tomu potřebujeme znát všechny ty potřební derivace až do n-1. Tak můžeme si to představit zjednodušeně tak, zase když bychom se vrátili třeba k mechanice, tak si představte, že byste měli daný předpis pro zrychlení bodu, zrychlení nějakého tělesa, ale znali jenom jeho počáteční pozici,
Když nebudete znát počáteční rychlost toho tělesa, tak ta úloha není jednoznačně daná. Takže tu rychlost si tam můžu nastavovat, jak chci. A to předepsané zrychlení jsem pak schopný nakombinovat a získat nekonečně mnoho řešení. Tak tu úlohu, teda tu soustavu diferenciálních rovnic, obyčejných diferenciálních rovnic, pak můžeme přepsat v takovémhle tvaru. Takže si zavedeme vektor U a ten funkční předpis můžeme značit takhle pomocí nějaký funkce velký F, kterou budeme značit taky vektorově. No a co tím chci, proč si to ukazujeme? Aby jsme si uvědomili, jak se změní ty Runge-Kutovy metody. Takže potom logicky, když U je vektor, tak i delta U musí být vektor. No a stejně tak musí být vektory i ty káčka, ty pomocní funkce jsou teda více rozměrný a pochopit ten předpis F, ten je více rozměrný ze zadání a do něj teda potom dosazujeme ty funkce U a K1 až Kn jako vektory. A ty koeficienty zůstávají pořád stejný, to jsou čísla. P1 až Pn jsou čísla, alfy jsou čísla a bety jsou čísla. Takže tohle je dobrý si uvědomit, protože budeme řešit soustavy obyčejných diferenciálních rovnic a až budeme řešit parciální diferenciální rovnice, tak jedna z metod je metoda přímek, která je převedena zase soustavy obyčejných diferenciálních rovnic. Tak je dobrý si uvědomit, jak se právě ty Runge-Kutovy metody změnějí, když řešíme nějakou soustavu rovnic. Takže ten jediný rozdíl je vlastně, že z těch káček se stanou taky vektory, který mají stejný rozměr jako to účko. Takže to je všechno. To je všechno k odvozování těch Runge-Kutových metod. A co bude následovat, je, že si projdeme ty zdrojové kódy, vysvětlíme si, jak jsou tam implementovány ty řešiče a následně už potom budeme zkoušet různé úlohy, různé obyčejné diferenciální rovnice, se pokoušet řešit numericky pomocí různých těch Runge-Kutových metod. Velice oblíbené jsou metody čtvrtého řádu. Pokud někdo z vás si zkusí odvodit tu metodu třetího řádu, tak uvidíte teda, že je to pracný a tu metodu čtvrtého řádu by se mi nechtělo počítat. Asi by to už nějakou dobu zabralo. A dají se teoreticky odvozovat i metody mnohem vyšších řádů, ale prakticky se už nepoužívají příliš. Takže to je všechno a děkuji vám za pozornost.